Gotthard. Nahoru 200, horizont levá půl, 150. Pravá půl, 150. Levá 22, 80. Pravá 2, 120. Fůr naplno. Pravá půl, 200. Přijdou břízy. Horizont pravá 2, 50. Levá 2. 50, levá 2. Váže levou 22, 80. A levá 2, do pravý 3, 100 nahoru. Pravá 1, 30, pravá 4. Do levý 1. Do hory 50, horizont levá 3, 100 nahoru. Levá 6, do levý 8. Do pravý 3, 6, 8. Do pravý 3, 6, 8. 30. Pravá 6, do pravý 3 u stromu. 50. Levá 1 váže horizont levou 4, do pravý 2. 50 do úzkýho, pravá 3, do levý 5, do horizontu pravý 6. 50 vlní. 50 zase vlní. Horizont 80 a levá 2 u plotu, 50, horizont pravá 3, 5 u baráku, 50 a brzdy horizont pravá 8, do horizontu pravý 3, 30 a pravá 8 klouže na tečku, 50, horizont levá 3 dolů, 80, horizont středem 50, levá 3, 30, horizont středem 30, levá 2, 30 a retardér zleva a 100 dolů a brzdy levá 7, 8 na tečku. Do horizontu pravý 2, do horizontu full středem 80, levá full u stromu 100, konec vesnice a pravá 5, bacha, pravá 5, 120. Horizont pravá 1, do levý 4, 2, 30, levá 2, do pravý 2, váže horizont středem 100, horizont dolů středem 200, břízí a brzdy horizont pravá 4, 5, 50, pravá 4, 50, pravá 4 přes horizont u plotu, váže levou 2, do levý 4, 5, 6. Do pravý 2, 3. Do levý 3. Cedule váže horizont pravou 3. Do pravý 32.